jeszcze możesz? Szochaju, jeszcze możesz? Výborně. Jsi šikovný. Z kam asi? Podivín. Podivín. A to tě naučil tak krásně verbovat. Dal by se říct od nás asi Kuba Zezula a František Juráš. A od kolika ti roků se věnuješ verbuňku? Teprve jdu prvním rokem tento rok. Prvním rokem a půjdeš do soutěže a i do strážnici? To asi ne. Na to nemám. A co bys na to neměl? Můžeš to zkusit, tak co? Uvidíme podle času. A kolik máš roku? 18. No a fyzička, jak trénuješ? Co děláš? Fotbal, běháš nebo jezdíš na kole? Hraju hlavně převážně v kapele. Jaké? Fotbal, florbal. Mám rokovou kapelu. Jo, rokovou. Jak se jmenujete? Now One. A máte i svoje stránky? Jistě. Tak řekni na kameru. www.yc.nowone, tam podtržitko.lan.cz. No a s kým jsem mluvil? Jaroslav Dubrava. S kama? Podivín. Tak vítaj. Děkuji. Mě se děkuji, jsi šikovný. Wee!